Takže, jak se říká, čus bus autobusákům a vítám vás u nového videa z OMSI 2. Jak jste si mohli všimnout, nacházíme se na obchodním, nějakém, se chtěl říct, obchodním centru, ale je to spíš jakoby plácek z obchody, no, nevím, jak to nazvat, prostě chápeme se, no, ale víte, kde se tady to nachází? No, kde jinde než na mapě Havířov 2019. A proto jsem si dneska připravil na to Sorce N12 v automatu a pojedeme linku 411 odsuť z autobusového nádraží do Šenova a jedeme docela dost pozdě. Já to nastartuju. Máme odjezd za 4 hodiny. Nějak 18 něco, takže já to zkusím přesunout na 17:17. A už to ukazuje odjezd 65 minut, já si podle toho aspoň budu moc orientovat. Tak, a hodinu jsme si to ještě přesunuli a odjezd je za 5 minut. Tak, paráda. My aspoň víme, odkud vyjíždíme. A přijel. A přijel pan kolega v Mercedesu. No ale my si nastartujeme. A před jízdou nesmíme zapomenout na naší tradici. Než se koukneme tady v hapa na kolegu. Tak nádhera. Nesmíme zapomenout před jízdou. No, naše klasika. A jdeme nastartovat. Tak, zádu jim to rozsvítíme až potom. Máme odjezd 4 minuty, takže já to nebudu nějak vzdalovat. Já si budu muset souvnout ještě na stanov ještě 20, aby mi to jízdní řád uznal. Takže couvneme tady vlastně dozadu na stanov ještě 20. Jenom jim projedeme a pak. Jo, a ještě bych si mohl zapnout na navigaci, když jsme u toho. Jo, takže tady to vidíte. Já jsem si vypl motor. Tak. No, tak máme čas. Je hlavní, tak. Znovu nastartujem. A tentokrát dáme Dčko, že se rozjedem. Vole, tady se spavnula jiná sorka. To pustíme pana kolegu. No, pan kolega tady zastavuje. Tak, uhni. Tak, a my jedeme na naší nástupní zastávku. Výjezd plus Těšínská, ano. Já budeme odjíždět tamhle se zádu. Tak. Doufáme, že jak mám zapnuté prodávání jízdenek, to už je jako moje klasika. Tak, zastavíme, ať nám otevřou. Děkuju. Tak, přejedeme si na naší nástupní zastávku. Tak, a počkáme si tady na zelenou. A paráda, děkuji. Hezky vyšlo. Tak. A rovnou zajedeme na naší nástupní zastávku. Vidím, že lidi povezeme dost. Haló.
dobře. Přitopit určitě. No, jenomže já nevidím bohužel jako paní. Já vám to budu dávat takhle. Děkuji pěkně. Nízač. Es ist viel zu kalt hier drin. Stěžuj si, babo. Dankeschön. Dobrý, dejte mi. Tak. No tady. Přestupní lístek. A jiný kurbštrek je jasný. Dobrý den. Ano, tady máte jízdenku. A teď tady to rozduší, jak se v tomhle tom krámu topí. Vole mi tohle stane. Necháme to zaplý. Když tak si postěžují na velké teplo. Tak si postěžují na velké teplo. A se v sorkámoch nevyznám, no ale můžeme se kouknout. A tady je pan kolega, jak vidím. Taky zajíždí. Kam pak jedete vy? Šumbark, druhá etapa. Jo, vidím, že zastavujete. Jo, ty máš BN-ko, jak vidím. Já mám CN-ko. To je pro mě přijatelnější. Tak. Zatím můžu zavřít, jestli si stěžují na zimu. Můžu vypnout ty otravný blinkry, máme ještě 2,5 minuty do odezdu, tak... Máme čas a máme čas odezdu, takže... Chceš někdo nastupovat? Ne. Takže odjíždíme... směru Pludovice pod kopcem. Pán tady přejde chodník. Kličku, počkáme, tam jede náš pan kolega. Co pak jedeš za linku? Šumbark Lidická? Tak to je on. My teda chviličku počkáme, ale... už... jo, zpoždění, no. Zatím můžeme kouknout. Jo, za námi čeká auto. Paráda. Tak. Pozdravím pana kolegu. Přeci jenom proč ne. Tak. Tam zelená, je tam zelená, jak na to dopravu. Zvládli jsme to. Tak. A, máme i hlášení, paráda. Tak, Havířov Bludovice pod kopcem. A jo, kašlete, prskejte mě, je to fuk. Kdybych chtěl někdo vystupovat. Dobrý den. Tak. A teď se to chce rozjet. Nikomu to z záru zvoní Nokia. Vypadá to, že důchodci mají stále rádi Nokia, tak jako každý nemůže mít nové moderní telefony. A jede 50. Teď se pomalečku vyškrábeme a máme lehké zpoždění, ale tak nějak ho držíme. Tak, za chvilku budeme nahorem. Někdo
nám bude vystupovat. Pojď zaber. Držíme to teda na pln. Celá to drtím do kopce, snažím se, aby to sorka vyjela. No. A jsme tady. Parádička. Tak, prvním výjezdem opustíme kruhový objezd. A budeme se nacházet v zastávce Zavíř Bludovice kopec, tak. Nepřichází tam někdo, ne? Tak, a jsme tady. Tak, zahlásíme. Tak. Někdo nám bude už vystupovat, tak se mějte hezky. Dobrý večír. Jedno přestupní, tady to máte. Není zač. Jedno nepřestupní, prosím. Tady máte. Tady. Není záč. Máme jednu minutu zpoždění. Takže je čas na to dupnout. A samozřejmě dodržovat to předpisy, to by nebylo jinak ono. Bychom jinak měli problém. Tak. Máme minutku zpoždění, takže nějak doženeme, zahlásíme. Horní Bludovice tak, no. Horní Bludovice tady. Tak. Já radši to odbíráme zadní. Dobrý večer. Jeden lístek. Není zač. Tady jedno přestupní, není zač. Tak, tady opouštíme Havířov a jsme v Horních Bludovicích. Na to, že teda Havířov si párkrát čas od času zajedu, tak se tady přímo nevyznám, nejsem takovej, jak to říct, nejsem takovej, že prostě bych tady věděl naspamět všechny linky, jak kde jezdí, co bude příští zastávka, takovej nejsem. Ale hrát si zajezdím, Havířov, je to pěkná mapka. Velmi propracovaná, takže autor se s tím dal práci. Tak, podřeď si, protože tady budeme odbočovat. A tady si trošičku nadjedu. A tady kvůli té zastávce. Tak. Jo, Záguř. Tak, teď, jo. Tady je to takový naprdno, že vlastně musím být tady. Dobrý večer. Tady máte jednu nepřestupní, není záč.
Tak, příští zastávka Horní Budovice u Lípy. Můžeme na to zase lehce dupnout. Přece jenom máme spoždění jednu minutu. A to, co se musí nechat, tak... Zatím si nikdo nestěžuje na mojí hostelí, zde vypadá to, že lidi v Trotlově byli asi pěkný trotly. Že ty si museli postěžovat na každoukoliv slušně ta řečeno píčovinu. Jinak si to nedokážu představit. Tak, tady začneme pomalu zrychlovat, někdo nám bude vystupovat, tady ta stávka je podle mě na znamení. Tak, lehce stahujeme ztrátu, i když je to furt jedna minuta, no. Prostě dneska budeme s minutovým zpožděním. Tak. Horní Budovice u Lípy jsme tady. Tak. Zdravíčko. Zdravíčko, dobrý večer. Vy si stěžujete na světlo, jo, pane. Ježišmarja. To není jak za krize. No, tady máte světlo a... Jedem. Tak. Tady to jsme to vytáhli na padé a... A máme minutu a půl zpoždění. No není nic hrozného, co by se nedalo dohnat. No až na to jde, až na to, že teda tady je teda docela jako úzká silnice. Tady se vejde jeden autobus akorát. A jestliže tady jezdí auto, tak... No, to dvě auta se sem vejdou určitě. Ale autobus ne, to bychom tady museli na trávu. Tak, tady pojedeme doleva. Tady je docela zrádná zastávka. Tak. To je tady. Takže to je potřeba docela vyladit. Tak tady máme stopku. Takže zastavíme. A nic tam nejde, takže tam jedem, zahlásíme. Horní Budovice, restaurace u Mokrošů. Jo, takže restaurace u Mokrošů, dáme okamžitě blinker doprava. Až nastoupí lidi? Jo, nastoupí, paráda. Zdravíčko, mistře. Zdravíčko, dobrý večer. Tak. A vyjíždíme. Horní Ludovice u Petra. Příště zastávka. Takže jedeme rovně. Tak. A vyjíždíme z... A ještě stále nevyjíždíme z Horní Budovice, už jsem si myslel, že to nalevo je konec obce. Ale mýlím se. A mýlil jsem se tady. Tady je nějaká řeka. Nestihl jsem postřehnout jméno. Takže se tady lidem, co bydlí v Havířově, omlouvám. Tak, ale je potřeba to na chvilku vytáhnout. Tak.
Tak. Je to do kopce za Bersorko. Tak si podřeď, podřeď si šup. Ty, jako, je super, že máš plný otáčky, ale netrap se do toho kopce. Trápí se do toho kopce a už, už chytla druhý dech. Už chytla druhý dech. Tak. Zdravíčko. Zdravíčko. Jednu nepřestupní, tak máš. Šup. Ajajaj, srdce se nějak nechce. Tak víš, tak víte co, já to udělám takhle, že si lehce couvnu. No. No, no, no. Chytneš, chytneš dech? No. Paráda. No, jako... Škrábe se jen tak, tak. Chytla ta sorka, ale jako kdyby škrábat se nahoru to mělo docela těžký. Tak opouštíme horní Bludovice, budeme nastavovat ještě tady na vrchu. Takže rovnou už můžeme zahlásit. Horní Bludovice, vrchy. Máme tam někoho? Máme. A někdo nám bude vystupovat. Já vidím, že jedno auto se, se za námi táhlo, tak... Chceš lístek? Tady máš. Není zač. Tak je. Příští zastávka Bludovice chodníček. Tady to můžeme trošičku rozjet, tady to je rovinka, takže tady by to nemělo mít, tady by to nemělo žádný problém se rozjet, takže to rozjedeme na úsi na úžasných 70 za hodinu. A tady je ta zastávka. Horní Budovice, chodníček. On tady někdo je fakt, jo. Tak jo, no. Tady je vážně, někdo stojí. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to topení. Dobře, vy vypněte to topení, tak vypadá to, že záru jsem teda způsobil davču u saunu. To kdo ví, ten ví. Tak. A jedeme to ne... Jdem to rozpálit. Příští zastávka Horní Bludovice u Tří křížů, takže... Tady to trošičku rozjedem. A přece jenom mimo obec. A šineme se 70
kilometrovou rychlostí, to je fakt neuvěřitelný. To je můj řidič, by snad neměl řídit ani kozí střežení. Pane, nevěděl jsem řidičák, to byste si snad podplatil instruktora, to je jedno nevymáchaný hovado, který ani neudělal zkoušky. Když musíš jezdit pomocí MHD. Tak. Horní Budovice, u tří křížů. Tak, tady nikdo není. Nikdo ani nechce vystupovat, takže jedeme dál. A teď je Horní Budovice u kaple, že? Teď tady to je opět obousměrný, takže to je docela sranda. Nalevo vidíte nádherný západ slunce. Tak. A teď se prej držím. Prej akorát. Tady můžeme na chvilku zrychlit, ale... Ne, ne moc rychle. Přece jenom je to tady dost úzký. Někdo bude vystupovat, tak tady možná opět pade. Horní Budovice u kaple. Horní Budovice u kaple. Tak, tady zastavujem. Pán tady taky na nás čeká, vypadá to, že se byl to modlit. Teď může jet domů. Dobrý večír. Nepřestupný lístek, prosím. A ty se bojíš satana, to, že jedeš domů. Díky. No, nazdar. Čas do odjezdu 14 vteřin, můžeme odejít teď. Ale už jsme konečně dohnali ztrátu. Tak, příští zastávka Horní Budovice hřbitov. Tak pokud tam ten pán bude vystupovat, tak je to jasný. Ten čeho říct Ježíšovi, jak ho nemá rád. A teď je radši dělat nějaké rituály, aby mohl vyvolat kamaráda satana z důma. A zatím nikdo vystupovat nechce, tak já zahlásím. Tak, a nikdo nám tady ani nechce nastupovat, tak to tady to rovnou mineme. Příští zastávka Horní Budovice u Tůňíky. Tak. Tady je dobrý, že jezdí málo lidí. Jako, naproti vám. Že tady je to takový klidný. Vypněte se ty zvuky té své Nokia. Tak, tady si potřebujeme otočit. 411 zde otoč. Tak, máme plný raid. Si to vytočíme. No, vytočíme to. No, jo, jen tak. Tak, vystupte, nastupte. Dobrý večer. A připadá mi, nebo nám jedno kolo, to levituje, ne, nelevituje. Tak, paráda. A tady odbočujeme doleva. Tam odsud jsme přijeli. Tam odsud rovně. Jenom jsme se otočili a teď jedeme tudy.
Tak, pojď, Zorko. Trošku to protáhneme. Když už je to méně ukecané video z toho důvodu, že jsem teda dost vyřízený z práce. Protože to točím hned okamžitě potom. Potom minulým, co vyšlo. Což bylo to Středočesko. Na lince 390. Příští zastávka Horní Tludovice Amerika. Teď ale kde je ta Amerika? Tak, tady. Horní Budovice, Amerika. Někdo nám tady bude vystupovat, takže sundej boty, ty chceš asi vážně sažit tu Ameriku, že? No, paní chce zažít Ameriku a tady paní a pán už tu Ameriku zažili. Tak to je dobře. Příště zastávka Horní Hludovice a Dámek. Já bych místo a Dámek tam dal, že ucho šuk, ale tak co už. Aby se to jmenovalo Horní Hludovice ucho šuk. A ne nějaký Adámek. Adámek banánek. No, nic lepšího mi akorát nenapadlo. Ha, že? Tak jsme se zasmáli, tak. A někdo bude vystupovat toho kripla. Toho banánového debila. Trošku to tady můžem rozjet z toho kopce. Ale nejmoc, já jdu 80. Když jsme mimo obec. Tak. A tady je Horní Hludovice a Dámek. Horní Hludovice a Dámek. Tady nám nastupuje pán. Jo, chlapec a paní. Někdo bude vystupovat, máme ještě minutu do odjezdu, takže... Dobrej. Jedno nepřestupní. Děkuji pěkně. Jo, takže 200, ano. Aspoň jednu, ať se neřekne, ale příští zastávka Datynit rozcestí Bludovice, no já nevím. Já si zatím vypnu ten blinker, že to je otravný, zadní můžu zavřít, i ty přední. Zatím můžeme kouknout tady na západ sluníčka. No, pěkný. A vidím, že ten jeden banánový debil Adámek asi chystá nějakou party, protože tady má nějaké svoje návštěvníky, který to se mu tam chystají. No, my vyrazíme. Vyrazíme. Tak, tady je 50, už jsme v obci. Už jsme v Tatyni. Takže nikam nespěcháme. Někdo bude vystupovat. Můžeme kouknout. Klučina v heparáž, takže bude vystupovat, tak jo. Jo. Tak, otevřeme záru.
Tady není škola. Přijímal jsem je rovně, ne? Jo, asi jo. Když tak se vrátím. Jo, měl. Protože habírám náskok, takže je tomu tak. No je to tady teda dost úzký. Teď kdyby se tady proti mě vyřídila druhá zorka, tak se sem nevejdeme. Tak. Můžete mi říct, kde ty dolní Ludovice mají tu školu, to je až někde daleko v prděli, ne? Pozor děti, no, když bych je... No, to se radši nevyjadřu, tak zahlásíme. Tak. Otevřeme, zavřeme, jedeme dál. Příští zastávka dolní dada. Dolní datyně točna Kotase, nevím, co to je. Můžeme udělat takový záběr, vyjíždíme. Tak, paráda. Někdo nám tam bude vystupovat, tak... Je to problém, nedělám. Tak, tady je ta točna. Točna Josefa Kotase. Tak. Naschle. Takhle hezky se západem to slunce, ale vypadá. Jak to, že to se mnou jede nějaký mergl? Co by mě... to tady končí linku. Už jsem si myslel, že mě to... Už mě to pronásleduje. Mergl se odbojelo za mnou, protože tady mu končí linka, chápu. Teď jdeme do Šenova. Takže tady to můžeme rozjet na plný pecky. Někdo vám bude vystupovat. Pojedeme tady neuvěřitelnou 85 km rychlosti skláně, já chci dát tu maximálku. Já chci dát těch 90, dej tam 90 a jsme tam. Přesně jenom je tady rovinka, takže si to můžu dovolit.
Tak, pomůžku začím brzdit. Tak jste to slyšeli. Křižovatka k Dolní Tatyni. Tak, někdo tady bude vystupovat, tak mu tady jakhle zastavíme. Takhle inteligentně jsme zastavili, já jsem dobrý. Paní tady chodí s duchem, vypadá to, že se naučila. Vypadá to, že jí očaroval nějaký Harry Potter. To, že tady chodí, to, a nebo jí třeba ovládá nějaký Darth Vader, no, nebo já nevím, co je mi to celkem fuk. Mělo to být jen takový vtípek pro pobavení, ale to se mi moc nepovedlo, já vím. A teď už míříme na konečnou, je to Shenok tlapačka, takže míříme na naši konečnou zastávku. Tím je Shenok tlapačka, to je vlastně tady. Pojedeme z kopečka a potom odbočíme doprava. Zóna zákaz předjíždění, no já tady někoho to předjíždět nebudu. Mám maximálně to sám sebe, pokud si... To kdybych tady našel to svůj satín, tak bych ho chtěl předjet. Tak zahlásíme. Shenok tlapačka, konečná zastávka, prosím vystupte. Tak, přesně tak, prosíme vystupte. Tak, a teď už si můžeme oddychnout, zastavíme. Otevřeme dveře. Vystupte prosím, velmi jízdní řád, všude jsme byli akorát včas. Takže to je nádhera. Jde odjezdu 9 minut, ale to už nejedu já, to už jede pan kolega. Já to tady jedu zaparkovat tady do zánu. Já to nebudu, když jako mohli bychom to tady takhle parknout. Ale ne takhle, že bych se tam otáčel, ale rovnou to tady takhle celý parknu. Šup, co vej. Tak, to přece jenom nemůžu parkovat tamhle záru. Vole, nějak přepísk. Tak to zaparkujem tady, tak. Vypneme světla. Zařadíme ruční brzdu. Dáme neutrál. Ještě si rozsvítíme tady vepředu, ale vypneme už samozřejmě motor. Rozsvítíme si tady ještě u sebe, abychom si mohli dát i po jízdě. Tak, můžeme vypnout světla. Vypneme tohle, vypneme celou elektroniku a to by bylo z dnešního dílu OMSI 2 všechno. Vím, že to bylo takový moc neukecaný, takový neže otrávený, ale nebylo to ono, jako třeba ten Trotlov, ono taky to může to, že ty lidi i míň nadávali, no ale tak co se dá dělat, no tak třeba příště zkusíme opět Trotlov, ale chtělo by to už taky něco zahraničního, takže možná zkusíme příštím videu Grunheim, ale uvidíme, je na to ještě čas. No nic, mějte se a někdy příště u dalšího videa, zatím čus bus.